Národní park Krka. Vodopády. Nacházíme se v Národním parku. Zde vidíte nádherné vodopády. Barevné vodopády, které jsou charakteristické tím, že jsou barevné. Podívejte se, jak se krásně zbíhají, plévají. Jo? Jsou členité, nejsou souběžné. Každý vodopád má svůj směr. To jsou nádherné, úžasné věci, které neuvidíte nikde jinde, jenom na Krce. Děkuji. Na shledanou. Bye, bye. Prosím vás, pěkně. No, budeme postupovat směrem dál, protože Národní park má spousty ramen a spousty krásných míst. Máme turistické, máme výjezdy lodičkou, máme tady ty nádherné vodopády. Před chvilkou jsme minuli mlýny, ruční nádherné vodopády. Nele Mouka. Měli jsme možnost vidět, jak se dělá z kukuřice, kukuřičná mouka, kukuřiční šrot. Budeme postupovat dál, přátelé. Teď se nacházíme v oblasti krásného parku. Tady si můžete zakoupit suvenýry, ovšem už je po pracovní době. Zde si můžete nakoupit jídlo. Jdeme dál. Budeme se posouvat, přátelé, dál. Máme tu ještě spousty vidění a čas je neutrosný. Teplota vzduchu je 29,5 stupně. Je 18.00 hodin. Takže vidíte, že tady na Krce je vždy krásně v říjnu, v listopadu. Přijďte tady lidi, prosím, i v listopadu, protože v listopadu už máte stupně za 30 Kč, dneska ještě za 110. Tak, a jdeme dál. Ty jsi to točil, jo?